Zdárec panenstvo, vítám vás u další pařky Aladdin 3 od Cave Studia samozřejmě. Tak, jak jste na úvodní obrazovce viděli, vypadal jsem tam teda spíš jak nějaký džin z lampy, nicméně vidíte, že tady letím na koberci, jo, střílím z jakýhosi luku a mám samozřejmě na hlavě zase tu plenu. Tak, letíme teda někde v poušti a tady vidíte, že je to trošku jiný než ty předchozí díly, ačkoliv teda mě se nejvíc líbila, teda ta jednička se mi líbila. Protože jako ty ostatní díly, ta dvojka to byla příšernost sama a tahle trojka je taky taková dost, no. Vypadá, že to je lehký, ale zas tak lehký to teda není. Vidíte, že teda není tady žádný skóre. Takže skóre nepotřebujeme a... No, většině her ho nepotřebujete, ten taky orientační. Ale když sejmete celou jakoby tu skupinu, tak jsou tam nějaký včely a tam nějaký srágory na tom, na nějakých saních. Takže sejmete celou tady tu skupinu, teď se koukejte tam nahoře. Tak a tak vždycky z nich vypadne nějaký písmeno. Esko, to je speed, to vidíte, že jsem rychlejší, to je rychlost. A vypadává z nich třeba i péčko, jo. Zase Esko, péčko, jo, ale není to to péčko, asi který si myslíte, ale je to péčko jako tohle. Přesně tak. Jako power, takže se nám zvýší síla té naší palné zbraně. Vidíte, že střílím o trošku rychlejc i víc. Víc nábojů z toho luku, to je jak M60 skoro. Ale skoro, hned je to zatím, to je takový AKčko jenom. Jo. A pak, a další power. Takže zase nám snížila síla. A tam dál nesmí vás teda samozřejmě nic sklepnout dolů z toho koberce. Jako třeba ta střela. A už tady máme bosse. Na každý, teda na konci teda každého kola je boss. A máme tady teda celkem 4 kola. 4 stage. Tak tady je teda nějaká čarotka. Tak už teda po ní. Je teda zajímavý, jak vybuchuje. Tak. Pokračujeme zase na poušti teda, ale už se trošku setnělo a máme tady nějaký velbloudy. Tak pokračujeme teda dál, speed, nevím no, jak komu to bude vyhovovat, ale mě ten rychlost teda moc nevyhovovala, protože on ten joystick, jak je to starý, tak je to dost takový neohrabaný ovládání. A vy se pohybujete tak jako trhaně, no, takže ono většinou spíš do ty střely vlítnete. Mě osobně teda vyhovovalo spíš, když jsou jakoby pomalejší, jo. Pak když jste rychlejší, tak zase musíte mít rychlý prsty. Tak vidíte, že je to jako docela celkem těžký, je všechny sejmout. Tak, pokračujeme teda dále, tam je dole vidíte teda šestku, to je asi, že máme šest teda životů. Musíme se teda snažit, aby nás teda nesejmuli, protože my jsme pak přišli o tu zbraň. Pak zase budete mít tu slabou a tam dál to se nedá, jo, s tím hrát. Tak, tady máme život a sedm. Tak jich máme celkem 7. Myslím, že jich snad můžete mít maximálně asi 9, že jo. Kdo víc to počítat neumí. Přece jen to jsou staré hry. Ale ta hudba teda, ta se mi líbila. Je to teda i zajímavý, jakoby na tom koberci. Ale ty hry, ty Aladdin byly takový jako dost jako plný paradoxů. No, jako ta jednička, ta byla celkem dobrá. Ta se i dobře hrála. Ale prostě říkám, ta dvojka a ta trojka, nevím, no jako co to má z toho s tím Aladdinem jakoby společného. Je vlastně tady ta trojka taky, ono jste v tom filmu na tom koberci zase taky tolik nelítal a tady vlastně bojujete proti nějakým nepřátelům, už bych řekl, že to není teda dost, no podle toho filmu. Tak, sebrali jsme teda ještě, tady mám jakýsi srdíčko a to vám dává jakoby několik životů, takže on se vás může snad třikrát nebo kolikrát do vás může střelit, nebo něco se vás dotknout, než vlastně vás to zabije. Úplně, jo. Tak, teď tady mám nějakýho bosse, je to nějaký krokodýl, nějakým džbánu, tak a ještě plive teda oheň, no tak to říkám prostě, no. Aladdin zase nesklamal, zase hra plná paradoxů. Se dokážu teda živě představit, že bych střílel lukem na koberci lítajícím do nějakýho krokodýla, který na mě plive oheň a ještě v nějakým džbánu, no teda to je docela dobrý psycho teda. A koukám, že teda Ladi, než jej střílí, tak zavírá oči, no tak ještě, tak je docela mazec teda. Nicméně hra je to docela krátká.
dá se dohrát docela rychle, ale je i docela těžká teda no. Tady vidíte i, že už i tenhle boss je docela houževnatý. Tak. No. Teď jsme zase asi na poušti, ale v noci. A máme tady nějaký paláce, ty, to je docela pěkný. Docela pěkné to je, vypadá to jako Taj Mahal skoro. Tak, ty, no to, co to je, co tady na nás útočí. Ještě, že aspoň ty střely jsou jakoby celkem vidět, že jsou bílí a vlastně máme tu černou oblohu. My jsme hráli tyhle ty televizní hry, tak většinou to vždycky bylo na černobílý televizi, že jo. A power. Tak, a už nám to rozprašuje. To už je taky takový lepší power a peak. No, abych to řekl, další power a peak. Zase. Ono vám to přidává docela pomalu, no, jakoby tu sílu, ty zbraně. Ale když vás zabijou, tak zase nemáte nic, no, to je, co je docela takový stížení. Tak, abych to řekl teda těma televizníma hrama, tady těma nintendáckýma, většinou bych řekl, že to lidi hráli na černobílých televizích, protože ty televizní hry, oni vždycky odrovnali u televize kanálový volič, takže když jste fakt fest mastili, tak vám odešla televize třeba do půl roku. Zahrál takových starých, takových Teslách, těch Merkurech, takových ty starý černobílý mrňavý, pak jsme si sehnali dokonce i nějaký ty 72, tam se teda mastila Kontra, teda fakt úplně suprově. To jsem teda taky točil na život, už máme 8. A tam teda docela jako ty vydrželi, jo, tu jsme měli teda několik let i dokonce tu velkou 72. Ani netuším, co to bylo, jak asi nějaká Tesla. To se teda hrálo dobře, no a teď jsem úplně zapomněl, co jsem to chtěl říct, a tam máme další sílu. Jo, a na těch černobílých televizích. Tyjo, tady máme bosse nějakou lepku, no, ten už je jako docela těžký a hlavně hrozně dlouho vydrží, jo, to uvidíte, že to je jako docela psycho. Ale sebrali jsme to sedíčko, takže vydržíme 3 zásahy, snad tuším, že. 3 zásahy, než nám to veme život. No a abych to dořekl teda s těma nintendáckýma hrama, tyhle to vždycky napadne úplně něco jiného a pak to zase vždycky úplně zapomenu. Tak už je po něm. Takže už měl být snad finální kolo, doufám, že si vzpomenu, co jsem chtěl říct. A teď jsme teda v tom vesmíru. Tak a máme další život, už máme teda 9, tak se vedeme na naši péčko. Péčko. No tak jako paradox, no dost, jako s kobercem lítat takhle ve vesmíru. Ale je to docela pěkná hra, jako, ale těch paradoxů je tam docela dost, no, a u těch her se nesmělo prostě moc přemýšlet. No, a abych to konečně dořekl, než bude boss, co jsem chtěl říct, už snad před minulýho kola, tak ty nintendácký hry tam na těch černobílých televizích mi přišlo, že bylo líp vidět ty střely od nepřátel. Jo, na těch barevných. Tady už to hrajete vlastně všechno je barevný, že není to černobílý ta hra. Tak na těch barevných mi přišlo, že ty střely dost splývaly, že to bylo na těch černobílejch televizích, bych řekl, že to bylo jednodušší to hrát. Jo, ani jste si tolik nekazili oči, že jo, samozřejmě. Tady na těch barevných mi to přišlo dost těžší, no, třeba jsem hrál tu Kontru, to jsme často hrávali. Tam ty střely docela byly špatně vidět v některých kolech, na těch černobílých televizích jste je viděl úplně krásně. Tak dostali jsme speed, dostali jsme rychlost. A čeká nás tady boss. Tak power. Či sílu. Ten teda střílí, ten to tam šije. Ale jako nevím, no, co tady ta hra má společného s tím filmem Aladdin, ale asi to už podle toho filmu není, si myslím, že už to je jen takový jako... Že je nějaká nelicencovaná verze. My prostě vydali nějakou... On to snad vycházelo, co jsem koukal, tak on to vycházelo i pod jinýma jakoby jménama, já jsem... Takhle brouzdal, ne, to no, už tady máme bosse, tyhle ty jakoby rty. Ale teda to už je poslední a to je teda fakt masakr, jako jo, to nehorázně vydrží. A prostě se objeví někde náhodně prostě a vždycky to do vás našije. Tady se vyplatí mi to srdíčko v záloze, co vám dá jakoby tři ty životy. Řeknu vám na rovinu, že hodně dlouho jsem hrál
tohle to než vlastně jsem, než jsem je porazil. Ty to je fakt masakr. Jenom kvůli tomuhle kvůli tomuhle bossovi bych řekl, že to snad ani nedalo snad pořádně ani dohrát, jo. Protože to vás vždycky rozsekal a teď to hrajete vlastně celý úplně znova, jo. To byla strašná nevýhoda tady těch nintendáckých her. V dnešní době už to je prostě nehratelný, jo, takovýhle hry. Že vás zabije boss a teď vlastně nemáte žádný systém hesel, vlastně nic tady není. Že byste to dali, že byste hráli vždycky od tohohle kola, to prostě tady neexistuje, no a tak. A je po něm, tyjo, to je fakt, tohle byl fakt masakr, tyjo. A máme tu do Ende Schluss, tak zas u další pašky. Tak se mějte a zdárec.